protože byl často nasazovaný a sám se na ně zvědavý. On za opatrně mluvil, že opravdu to je velmi malá pravděpodobnost, že by to vyšlo ve všech případech, o které by měl Karpelev zájem, ale teď může. Klimberg se okamžitě podívá, najde Kilmana mezi kruhy a ten okamžitě z jedničky střílí. Jak jsou na to fanouci zvyklí. A tady teď mají obrovskou šanci zvýšit svůj náskok a to se nakonec také podařilo. Ten klub už přizvedne právě přes zapačku a golman nemá šanci na to. Vydává se dopředu se Schneiderem. Petr Schneider vyrovnává na 1-1. Zavřel oči a vystřelil tvrdou ranou. Trefil to výborně mezi levý beton a... Protáhl se až před Štarbalbou, kterému puk vypadl a nakonec je to... ...zadu prostřelu, která nakonec propadla. A Nilsen tedy sledoval z druhé strany tam. A u něj dnešní zápas také skončí. Švédové o svém vítězství...